Adela Písařová výkonnou jezdecký klub svobodných pánů a paní ze Slap a okolí. Dá se připravit závod, Jonášová a Čech zálezá hlavce. Jo, my jsme byli ve středu na průpasách. Jo, to bude. Dobrý? Jo. A tam? Na kriterka? Zetelka. Dobrý? No, druhé se mi se tam pohne. Je to tam, ale to není to tam. Ale to je to. To bylo jenom, že nás chtěli do toho. Já toho nemůžu, já to jenom nerád, když se to nemůžu.